Představte si, že jste Rusko. Moldavsko tak trošku považujete za svoje území, nebo minimálně za svoje vazaly. A co oni neudělají? Přijmou nejvíce uprchlíků vaší války. Zvolí si proevropskou vládu i prezidentku a tlačí na přiblížení k EU. Tak moc, že k překvapení všech vážně dostanou kandidátský status. Jako Kreml byste asi nebyli úplně nadšení, co říkáte? A je to tak. Moldavské a ukrajinské tajné služby mluví o ruském připravovaném puči. Ruku na srdce. Koho by to ve světě zajímalo? Evropskou unii to zajímá. Vidíme, v jaké je Moldavsko komplikované situaci, hlavně té finanční a energetické. Vidíme ale také to, že podporují ukrajinské uprchlíky a přidali se k protiruským sankcím z pera EU. Oni jsou solidární s námi. My budeme solidární s nimi. Zahájením procesu integrace Moldavsko do EU vysíláme jasnou zprávu. Nenecháme Moldavsko samotné.